Si počkáme chvilku, ještě tam jako se aktualizace, dobré, už to je. Ináč No. uvědomil jsem si, proč jsme vyhráli. No. No však proti nám on to nastavil, že nech sú slabí, ja som to dával o jedno ťažší. Jaj. Au. Ale nerič mu to. To zvědavý, co tu svůj tak nevíš. Musím si zvěšit svůj lopku vláka. Vláka, to ne. On July 1st, 1947, a mysterious alien artifact fell near Roswell, New Mexico. Even though humanity suspected that it was not alone in the universe, the event came as a shock to everyone. In the debris, scientists found an energy source of incredible power that would change the world forever. An avalanche of scientific breakthroughs followed. However, technological progress brought many challenges. Natural and anthropogenic disasters grabbed the newspaper headlines. The situation was heating up, and a new force emerged out of the shadows. The corporation that brought a solution to everything. Thus, the Artemis Project was born. Having forgotten their homes, volunteers stepped on board the spacecraft. Kepler was close as never before. Coincidence or not, but alien technology failed humanity. The hibernation pods carried the survivors to the dangerous unknown. And something had been waiting for them. Population zero. A co jsi to chcel? Co hraješ? Population Zero, tak asi novinka. Nemá to dobré recenzie vůbec, ale jako nevím, no. Uvidíme. Tak nějaká zase survivalovka sci-fi. Skiffy. Já se čaču dvakrát, takže proč? Já jsem měl zvuk Twitchou a ještě aj za ne. Jaj, jo. To si myslím, že všetkých troch, co ti dali follow, pozná. Ano. Hej. Děkujem, no. Já si musím stišit tady zvuk. Ne, že v pohodě, jako já díky za každého nového. Oni tě budu sledovat. Ano. Mareček určitě. Mareček určitě. Už ta muzika je tak náhle strašně, jak si. Dobre, skúsime, počkaj settings, jak to máme. Hi. Aha, ne, necháme toto, jak to je. Full screen. Play. Som zvedavý. Ja to tuším, nejak hučí furt tá hudba. No. Nakúkáš to, či co? Hej, kam? New mod, co si dám, PvP? Construction, master, tam. Už jsem musel vypnout ten zvuk z Twitchu, lebo jsem počul svůj hlas. Ja. Dáme si dobrý. Toto prvé. Jako nějaké, nějaké výroba. Ne, to má být normálně jako ona. Počkej. Však za chvíli asi uvidím.
něco můžeme dostat, ukaž to, pošleme. A už mi zase došlo. Ukaž to. Get. Dobře, asi to mám. Dáme play. EVP mod. Vidíš to, taká to ona, nevím, či to vidíš teda. Vidím, ale trochu zoneskorení. Troška zoneskorení. Počkej, tu hudbu jsem... Hej, cel... lebo ty něco povíš a... Já, ten... no, však to trvá chvilku, no. Dobře, skákat můžeme. Jak se to hraje, že? Cčka jsem otevíral inventor, no to vidím poprvýkrát. Tak ne, vlastně to je charakter, stát to nic z inventory tu. To si z něho radši Minecraft zahra. Helma. Vrnění. Nějaká blbost. Víš nějaká blbost. Open. Open. Nemůžem, nevím proč. Proč to nejde open. Open. Nic. Proč to můžeme otevřít? Jako to se nosí, jako předmět? Nevím. Commander flag. Říkala by po nám už lepší nějak, ne? Počkej. Jak se bojuje, daj. Co to je? Rod. Já se sem zabral. Sprintovat jde. Palička je lepší, jako asi baseballka. Co má robit, já vůbec to ani nevím. Jako ty zapel stůlu iba tak? To! Já jsem to zapel prvýkrát, já vůbec nevím, co mám robit. Hej, prvýkrát, aha. Já jsem to prvýkrát, jako v podstatě druhý. Prvýkrát jsem to měl iba v menu. To stačí. No, mám něco zebrat. Explore. Nějaká rostlina. Ještě nějakou druhu musím najít. Je to to, ne? No. Flask, co to je flask? To je... Toto, aktivej to každé. A jo, oheň se aktivujeme. Grilované maso si aktivujeme, určitě to budeme potřebovat. Ještě něco. Tam jako staviaš barák? Ale... A asi to je taká nějaká ono, víš. Survádovka. No. Musím mám dát kladivo, alebo oštěp. Oštěp. Ten můžeš aj hádzat aj. To... Oštěpok. Oštěpek. Máme si oštěpok. Make a flask. Jako mám jako spravit? Inventory. Open your inventory. No, toto. Flask, craft.
Press fill. Dávam fill a co mám ako robiť? Ja aj počkaj, kolej water nieco. Equip. Asi není ono. Aj? Dobre, skočíme. Cestu do jeskyne. Je tam predo mňa nejaké jeskyne. To mal chceš aj ty. Co to? Čuješ to? Nedole nejaká podpora. No, hneď tam bylo myslím. Asi tam musím ísť, niečo tam je ešte nejaká vedňa. No, tak dáme si chaos. Zalagovalo. Jankvar, nezabereme, co to máme. No ako ja idem dole kvôli onemu, ono tam nic není. To je prázdne. Co? Ja sa jen kúkal, jak išiel z dúle. Je. Mám zabiť oné, to tady týto. Haj zloviny. To je slabé. Silnejšie. Au. Čo to niekto je? Musíš nájsť nejaký lepší oštiepok. No. 30 sekúnd, čo to je? Inspekt. Na nic tam není. To bylo. Ako to vyrábili 4 roky, 2016 až to včúku. Je ten link boj od tebe? Áno. Áno. Však to je môj brácha a... Caťa poťa to je Ivan. Caťa poťa? To... Ja je vlastne čokom včera hral, som sama hral, že? Áno, tušne sa aj tak volá, nevolá. Neviem, jak sa volá, ak si nepamätám. Si bohužiaľ nepamatujú. To je v porádku, ja by si tež... Ja v robote tu tež furt nevím všetkých jména. Mada mi poví, že vystriedaj hentu a ja nechodzím na balíčku tak často. Ja no. Rozmýšľam, že kto sa na mňa nejak kúkne. Jaj. No. Ale ako nejak dlho sa to nahráva, už mňa to nebaví. Ako na načítaní GTAčka to furt nemá.
No to ne ještě. A to nemá asi nic. Bereme nějaké rozplynky. No, jako já tam mám v ten GTAčku furt jeden heist a mám ho s kým prejít. Jaj, jako tak jako já bych išel GTAčku hrát někdy. Jako to je to kasínu, ale na tajňáša, víš? Jaj. A já jsem to na schvál chcel prejít na tajňáša, nech máme více času, ale tam to utajení funguje tak tle. Jaj, to nejde ani otevřít, nevím co s tím. Nevím, či si to někdy hrál, tam tě odhadí někdy nic. Nevím, jako tak já jsem nějaké ty misie v tém oném kasinu robil, no. A některé se fes opakují furt. No tady už máme nějaké otevřené prostranstvo. Zajímalo mě, co je toto, však to nedá ani otevřít. Can open this container. To neblaguje. Captain Evans. Jako Evans a mám najít. A kde ho najdem? Mapa nějaká je tu. Já tomu vidím tam už. Jsem tam co si knechal. Tam je za maso dole. Dole k maso. Jako je tak za farby. Co to je? To je nepratelské? Všim asi ani ne. Nějaký Pikachu. Já to jako nevím k čemu je, že to nejde ani odlo nezebrat. Podle mě to je něco krát. Víš, možná můžeš ochočit, kde ti chodit na rany. Jako Jedi. Jedi? To je nové. Fallen Order. Co chce? Já nic nemám. Kdybych měl, tak nic nedám. Však daj mu ten klacík, co máš. Co to laguje zas? Já mám sledovat tyto one, alebo co? Takže musím tady někde jít hore, klasik. My tam máme co? Ty rostliny další. Já jenom čeho kukám, řekl, že já se musím starat tady o jídlo, o vodu. Ale se můžem zjist. Já je hned tam dole nalavu máš ty potom. No vidím, už jsem si to všiml, no. A já tam vidím akorát ty followeru.
Jenže to můžeme surové jíst. Tady chyba mi kameň, abych mohl to ohnisko, ne? Ale kde zažene kameň? Další nějaká podpora. Au. Já se bráním a dostávám, nebráním se a nedostávám nic. Mě zajímalo, kde nevím ten kameň, já potřebuji monu kameň. A to je co? Asi žena je útok, víš? No, to tě, co si, to bude. Ale já chci to skvělit. Stone, výborně, jeden máme. To je co? Zas to neotevřem. Uláká tu, ale... Tak to nikde není. Divné. A tady máme nějaký ony. Co to je split? Nevíš, co to je split? Split? No. Já no toto nebudem jíst, počkej, to nemůžem, však to, že to dá minus 150 ladu a 300 onej, tady to. To ti dá ještě více minus hlad. No, co můžem zjist potom? No, je na čase ugrilovat těch krabík. No. To má grilované maso, to by mohlo být lepší, ne? Nebo jedno? Ale split je, že to máš nějak rozdělit. No, já je rozdělit, aha. Aha, že šance, abys umrel 80%, a potom až to ono. Nějak ničemu to možná zahodit. Co budeš možnost nějaký herbaš? Je potom nedem nějakou ony, nějaké jídlo, co možná zjist? Všecko mi pere, ono, všecko mi zebere. Je to chuďáku nechce zabíjat. Toto dvoje, to je nějaký oný, to týpek. Hello, jak je oný ten? Nedá se tu vyprávět? Settings. Jako, proč tady nemám žádný cape a to nebo něco? Je tam nějaký chat nebo něco? A je, enter. Ale už utekl, co? Ale serem na něho. Ten je další nějaký týpek. Tady je někde to město, kam mám jít. Všim. Někde.
stabilizu, tady po mně jdu. Vyskočí tam, nebo co? Až neotevrem. Co je? To zase laguje. Potřebuje mi jídlo nějaké. To co to robí, jak to laguje? Jaký obchod s jídlem. To jsem nečekal, že tam bude mě. Že co? Že tam bude mesto. To už nesedí s nás, že populace nula. Ne, ale já potřebuji něco zjist, ale jak mám něco zjist? Damage 23. Zrobíme toto. Já je, tak to potom znamená... Počtem dali potom minus. Je tady ještě minus 6 a najím se a dále, no nevadí. Ale jsem ťažký. No co včul? Competitors unit to compete. Dva jsou co?
co tu tuču. Já jak to tu zásprám, to vypadalo, že máš... To. To vypadalo, že máš pánvicu. Pánvicu? Hej, však vidíš ten konec, víš? Jsem ťažký, já se nemůžem hýbat. No milion všelijakých honých věcí a nevím, čemu to je. Tady nějaký respirátor, růžku si můžeme dát. To je potřebné, safety no. First. V dnešnej době. Tak, tak. Medical kit. Co si na to věcama, tady má všechno po stovce. Luminiscent, to se bude hodit. Ano, se bude hodit. Basic container, to by se mohlo hodit relativně. To odkazy budem. Pravo, počkej, to jsem tady někde mohl zase vyrobit, že? Jako oblečení si můžem dát nové. Z minutu a půl čekat. Než sa mi vyrobí oné, jen tu nejaké, co to je? Lánko. Jaj. Tak budeš něco zvláňovat. To je nějaké, co to je? Jutpe, o co bych musel pozabíjat jen tých honých tam, nevím. Furt jsem ťažký. Já tady si krav. Co? Že si úplně to oblečení spraví. Mám málo tohoto.
to nejde, proč to nejde craftit? Protože craft to nic. Co mi tam chýba? Workstation. Jde na jeden workstation. Co ti to mám googlit? To mám milion věcí. To jsem těžký, nevím co s tím robit mám. Kde mám najít tu workstation? To je co? Nějaký pokon, bez komplet. Pokon. Tyjo, toto vypadá pěkně. Okay. Ukazuje, že mám mít konci. Zim to. Ještě ani skákat nemůže, nic nemůže. How can I help? No za všetky. Jo. Ježiš, jen koliko tam možu nějakých honých, ale daleko ještě. Oni tady vyhodzujú nejaké debiliny. Dvacet kapacity. Pět, na to mi to nekomu strašne pomôže. Bunker. Bunkera nechcem. Budeme pozobíjat ne ty příšery tam, než se nemůžeme hýbat porádně. Akorát to, že to má na Steamě, že spíše záporné recenzie. To je jako docela dost lidí to hraje. Možno zkoušeli, že? No. Možno záporné to má chyba kvůli tomu, že neví se přesně, co tam máš robit. Že právě. Tak. Nevím, keby tam byly nějaké misie. Takže jako nějaké misie mám, ale... Nejlepší je to, že nevím, co je ta workstation. Já nevím, co někde. Že jak se mám zbavit toho oného, že jsem ťažký. Vyhoď ho něco. Potom budem kraftit čeho. Tak si vyhoď skáš iba půlku. Jak máš toho 20, tak ku vyhoď budu 10. Na všechno potřebujeme workstation. Nemám najít tu workstation. A jak se to píše? Workstation. To se nedá najít vykonat takto. Nějaké obydlí, building.
Ke brnění. Celkem dost tady to jde jako vyskoumat. Nevím, nenašel jsem nic, kdy to ukázal nějakou mapu. Dobré, 70. to on jich jde vyrobit, tak to si necháme 5 minut. Já to zbavím, já to onem, aspoň se to nes. Budeš ľahší. No, hej, no, najdu pomalučky dole. No, dobré, já idem za to. Tak je tak asi zajítaň. No. Dobré, čau. Dobré, čau. Aha, to tady od těch to jde potom zabrat. Co to nebylo ono? A je tady nějaký jut.
Volvemos. Co mi chýba? Sono questo momento. Sono tutto sabbiamosso. To by se vycraftilo. Aha. Ty se ta všetko ztratil, ne?
tam jsou zase dva. Jak se tam dostanu? Aj, bože. No co? Seklo. Jo, serem, ale to už.